jako v takhle popolích, myslíš, že někoho sežene, pravda? Tam mám máš zrovna. Kde? Tady. Zdaň, ale. Asi na třešní, nebo co to je? Tak počkej, jako, co to je? Počkej. Dobrý den. Potřebujete nějak pomoc? Nějaká smutná. Ani nepotřebuju. Jo? Dobrý den. Co vám zdá, dobrý den. Já si ženete tady takhle cestou na cestu. Já jdu za kamarádkou. Na kamarádku? No. No nespěchám, ona přijede trošku později, tak se zdržuju. Ale chcete třeba svíst nebo něco, když jste taková tady hodně? Ne, to je v pohodě. Dneska je celkem teplo, takže dobrý. Jo. No. Se nudíte nebo co? Dnes jsme vás viděli, jak jsme se tam viděli. Aha. Vy to natáčíte? Ne. Tak jako... On se učí s kamerou. Jsem takový hobby kameraman. Jo. Je. Vážně nechcete někam hodit? Protože tady jako já tady jsme uprostřed polí a lán. Já vím moc dobře, kde jsem. Jo. No, já jsem docela za kamarádku, ne ty vole. A nebojíte se tady takhle jako sama? Je to přijde úplně... Tak zatím není ještě večer, zatím se nemám čeho bát, ne? A jak se jmenujete stačno? Prosím? Jak se jmenujete? Klaudie. Klaudie, já jsem Hovoč, vím je. Těší mě. Co bych vás takhle za ruku dovedl ještě kamarádce? Jo, takhle, to je dobrý. Nechcete, jo? Ne. Já se tam dojdu sama. Ale jako já koukám na tu oblohu, to vypadá, že bude pršet nebo že bude bouřka. Myslíte? Já si myslím, že to je v pohodě. Já bych to rychlil, já bych to svést. Pa? Já tam dojdu.